Ukážeme si, jak se připravit karlovarský knedlík. Mám tady nakrájené starší housky, další, co budu potřebovat. Nejdříve to lehce osolím, přidám petrželku. Mám tady už nachystané vajíčka, žloutky a ušlehané bílky. Přidám také trochu muškátového oříšku, máslo a vlažné mléko. Nejprve to pečivo přeliju tím mlékem, potom přidám máslo. Zamíchám, nechám to mléko trochu vstřebat, aby ta houska byla rovnoměrně namočená. Žloutky a sníh. Vždycky, když přidáváme sníh, ať už do knedlíku nebo do nějakého jiného těsta, tak je dobré jen tak načechrávat, abychom ten sníh v podstatě nezničili. Tím, kdybychom nějak divoce míchali, nebo to nedej bože dali třeba do nějakého kuchyňského robotu a přidali ten sníh k tomu těstu, tak bychom vlastně vytloukli zpátky ten vzduch z těch bílků a vůbec by to nemělo ten efekt, který potřebujeme, aby to těsto mělo. Takhle připravené těsto, aby se nám s ním dobře pracovalo, tak já bych doporučoval dát tak 5 minut do ledničky, ono se to hezky natáhne a potom se nám budou velice dobře tvarovat ty šišky. Tak, odleželé těsto máme tady a teď budeme připravovat ty knedlíky. Použijeme plastovou folii kuchyňskou, v které ty knedlíky uvaříme. Opravdu se nemusíte bát, ta folie vydrží relativně vysokou teplotu. Já mám osobně vyzkoušeno, že vydrží i teplotu 130 stupňů pečení v troubě, takže dám to těsto. A potom ten knedlík zabalíme do alobalu. Tím vlastně získáme takovou formu, která nám udrží ten knedlík hezky pohromadě. Můžeme samozřejmě dělat různé velikosti. Já mám tady připravenou vodu na vaření toho knedlíku. Pokud bychom měli k dispozici parní troubu, tak můžeme ty knedlíky samozřejmě vařit i v parní troubě. Oni se historicky, ty karlovarské knedlíky, vařili v utěrce, což my už dnes neděláme, ono v té utěrce přece jenom je to trošičku komplikovanější, než to zabalit tady do té kuchyňské folie. Ještě možná malý trik, pokud je tam vzduchová bublina, stačí takhle propíchnout, ten vzduch se díky tomu vytlačí a můžeme zabalit dál. Takto připravené knedlíky, které vypadají trochu jako bonbóny, zavážíme do vroucí vody. Půlce toho vaření je potřeba obrátit, aby se dobře uvařili z obou stran. No a takhle velký knedlík vaříme zhruba 20 minut. Čas uplynul. Vyndáme knedlíky ven. Já vám samozřejmě chci ukázat, jak vypadá ten knedlík uvnitř. Jinak bych doporučoval počkat chvilku, až to trošku vychladne, abychom si zbytečně nepálili prsty. Ale já se tady v rámci prezentace mého karlovarského knedlíku rád trochu spálím. Jak vidíte, je hezky nadýchaný. Dokonce, jak se vařil ten knedlík a jak jsme ho udělali s tím vyšlehaným bílkem, tak lehce praskla ta folie, to zase tolik nevadí. Ta voda se dostala pouze pod ten alobal, ale ne do té plastikové folie. No a potom už jednoduše nakrájíme a máme hotové knedlíky. Co se týká použití toho karlovarského knedlíku, tak je to klasická česká příloha, dalo by se říct ke všem omáčkám, od svíčkové po koprovku, kdybychom chtěli třeba i rajskou, anebo ke guláši. Takže určitě vyzkoušejte karlovarský knedlík, děkuji vám za pozornost a přeju vám hodně úspěchu při vaření.